Markrivery jsou a budou vždycky lahůdkou, zvlášť když mají tuhletu podobu. Ideální nůž na přežití nebo na cokoliv. Ta velikost je naprosto přesná i do mý ruky. Snést by možná ještě maličko větší a jakoukoliv menší ruku. Konvexní výbrus, to je u Markriverů klasika. Velice příjemná klasika. To znám teda z Folknivenů, z praktického použití. A je to trošku jiný řezání než klasickým Včkem. Takže takový zálesácký EDC s nádherným pouzdrem. Krásně, akorát na pas. Bude se nádherně vytahovat a zrovna tak dobře strkat zpátky, což je taky důležitý.